Ahoj děti, podíváme se na stranu O, prázdný trojuhelník, cvičení 1. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Pane, to mám teda počítat příkladu, juj. No, to by nebylo špatné se před těchto velkým úkolem nejdříve rozcvičit. Tak, na čem se rozcvičím? Tak se rozcvičím třeba na téhle hře, říká se jí Pexeso. Jak se hraje, víte? No, já si myslím, že ano. Jenom si to připomeneme. Budeme dávat dohromady kartičky s příkladem a s výsledkem. Takže 4 a 1 to se rovná 5. A Matý se k nám to je otočil. Výborně. Já teďka zkusím udělat chybu. 2 a 1 rovná se 4. Nic se ne neotočilo. Takže 2 a 1 rovná se 3. Ano, otočilo se nám to. 3 bez dvou rovná se 1 a už nám zbylo jenom 5 bez jedné rovná se 4. Výborně. 4 správně, jedno špatně. Tak jsem se trošku rozcvičil. No a vy se můžete pustit do této stránky příkladu. Nemusíte to počítat na jednou, můžete jeden den, jeden sloupeček, druhý den, druhý. Uvidíte.